Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, geometrie, strana 5, cvičení 2, B. K řešení následujících úkolů použijte sešit na rýsování, tak opět máte nelinkovaný sešit s podložkou a budete tam rýsovat B. Úlohu B. Narýsujte dlouhou úsečku AB a krátkou úsečku CD. Takže dvě úsečky, úsečku AB, ta má být dlouhá. No, takhle dlouhá ne, jak mám to pravítko. Zase zkrátím. Takže když má být dlouhá, tak si narýsuji dlouhou přímou čáru. Tady ke kraji narýsuji bod A. Tady narýsuji bod B. Je dlouhá, možná, že někdo zvládnete ještě delší. A máme narýsovat ještě krátkou úsečku CD. Tak pozor, ať to nepřeháníte s tou krátkostí. Tak já si můžu narýsovat dlouhou přímou čáru, ale na dlouhé přímé čáře mohu narýsovat krátkou úsečku. Protože ta úsečka je jenom od bodu C k bodu D. Tohle už ne. Tak, narýsoval jsem dlouhou úsečku a krátkou úsečku. Dlouhá úsečka je AB, krátká úsečka se jmenuje CD. Tak teď se do toho můžete pustit vy.